Ram 1500 Limited nastavuje nové standardy luxusu, komfortu, designu a uživatelských vlastností vozů segmentu pickup. Speciální edice Night Edition ho však vyzdvihuje ještě výše, především díky černým vnějším designovým prvkům nebo sportovní kapotě. A nadšenci v Tucaru ho vylepšili na maximum. Pětipalcový lift kit, rampa na korbu s LED světly, přední LED světla, laděné výfuky, unikátní úložní systém do korby a černá 20-palcová kola. Auto je na vzduchovém podvozku, což neznamená jen velmi, ale velmi pohodlnou jízdu, ale také možnost si upravit světlou výšku podvozku. V rámci paketu Night Edition má tenhle ram krásné černé koncovky výfuku a díky instalovaným klapkám se z nich line zvuk, co si zjedná na silnici respekt ostatní. Jako každý ram bez problémů tahá 3,5 tuny. Pro pohodlné nastupování a vystupování jsou k dispozici praktické nášlapy. Rezerva je plnohodnotná. Korba se dá otevřít manuálně nebo dálkově. Má kvalitní ochrannou výplň a je zde nainstalován originální úložní systém Dikit, který disponuje maximální variabilitou. No a k motoru není co dodat. Osmiválec, 5,7 litru Hemi a 8-stupňovej automat. Interiér je velmi luxusní. Velký ovládací displej, prémiový audio systém Harman Kardon, kožený volant, digitální přístroje, kožené obložení. Vzadu prostor přes 1 metr. Sklopné sedačky a zajímavé úložné prostory. Tak neváhejte. V tomhle provedení je k dispozici pouze jeden kus.